Takže dobré dopoledne. Já jsem si dnes připravil PowerPointovou prezentaci. Slyšel jsem, že to některým líbí, já dělám na fakultě a moc rád to nemám, ale uvědomil jsem si, že někdy, když to má člověk před očima a ještě potom to slyší, že je to lepší, i třeba anglicky mluvící sourozenci to mají radši, takže jsem to ještě dneska dával, to kázání ráno do PowerPointu. Já bych dneska chtěl mluvit, nazval jsem to problémy dnešní společnosti, protože si myslím, že kázání a kazatelé by měli reflektovat dění lidí kolem nich, protože k čemu by nám bylo křesťanství a víra, pokud bychom se podle ní nedokázali orientovat ve věcech, které jsou kolem nás a které si myslím, že skutečně hýbou Evropou, světem, každým z nás. Já bych začal takovým osobním svědectvím. Týká se to samozřejmě srovnání islámu a křesťanství svým způsobem, nebo alespoň to, jak to lidé chápou. Já jsem se poprvé tady s tímto fenoménem setkal někdy v 90. letech, když jsme jako taková mládež letničního sboru žili evangelizací. Chodili jsme každý čtvrtek na náměstí Svobody a tam jsme zvěstovali evangelium a bylo to něco, kde jsem se ve svém životě asi nejvíc setkal s Bohem. Já jsem vždycky každý den, jsem byl svobodný, měl jsem čas, každý den jsem skončil zaměstnání, tak někdy ve 4, v 5, v 6. Jel jsem na náměstí Svobody a tam jsem procházel ulicemi, modlil jsem se za lidi, prosil jsem Pána Boha, aby je zval na ty evangelizace a skutečně tam chodili stovky lidí tenkrát na to náměstí Svobody. Na evangelium vždycky bude přitahovat lidi deprivované, psychicky nemocné, chudáky, mrzáky, blázny. Protože pro takové Pán Ježíš přišel a my jsme měli publikum prostě z lidí, kteří byli evidentně psychicky vyšinutí, nevyléčitelně nemocní, lidi, kteří byli odmítaní společností, bezdomovci, alkoholici, feťáci, prostitutky. To bylo naše publikum tam. A přitahovalo to jednoho člověka, který chodil i k nám do sboru občas a strašně toužil k večeři Páně. Byl to člověk, který studoval islám někde, já nevím, jestli to bylo v Sýrii dokonce, nebo někde v Egyptě. Studoval to na univerzitě a byl to transsexuál. To znamená, že na sebe bral oblečení ženy. Samozřejmě za to je trest smrti. Jo, to on věděl, že po něm půjdou a hledal útěchu v Bohu. Snažil se být křesťanem, ale chyběla mu, možná už jsem vám to tady říkal, nevadí, to zopakuji, chyběla mu jedna věc a to je pokání. Této věci se zbavit a prostě to ženské oblečení na sebe nebrat. On k tomu neměl sílu, nosil náušnice, byl namalovaný, měl punčocháče, taková velice směšná figurka, ale hluboce nešťastný člověk. A on vždycky mě, já jsem ho potkával každý den v ulicích Brna na jiném místě. A tenkrát jsem z toho odvodil, že Pán Bůh mi ho nějak vede, abych se mu věnoval. Jmenoval se Jirka, jeho příjmení vám neřeknu, kdyby se někde poslechl. Nevím, jestli ještě žije. A on vždycky říkal, jak by prostě chtěl být křesťanem, jak by rád k ty večeři Páně, jak ty písně ho přitahují. A proč mu nedáme tu večeři Páně? Jsem říkal, víš, Jirko, transvestismus, a říkal jsem mu to velice mírně, je hřích. A s tímhletím se prostě nedá jít ke stolu Páně. A on vždycky změnil svůj výraz a říká, ještě jednou mi tohleto řekneš a podříznu tě. Jsem si říkal, no tak dobře, mě podřízne, tak byl jsem svobodný, šel bych rovnou k Bohu, strach jsem z tohleto neměl. A jednou mě čekal někde u nádraží a zase říkal, že bych chtěl k večeři Páně. Já jsem mu říkal, Jirko, nezlob se, já ti znova musím zopakovat a přečetl jsem mu ten verš, že muž, který na sebe vezme ženské oblečení, je ohavnost před Bohem. A on vytáhl tu břitvu a teď začal takhle sekat kolem mě. Jo, myslel si, že mě asi nažene strach. A bylo tam spoustu lidí, tak toho nechal a říká, já tě příště zabiju kladivem. Tak jsem ho někde zase potkal, bylo to v Králově poli před bývalou poštou. Dneska je tam, já už nevím, co tam teď je, komerční banka, nebo nevím, na Slovanském náměstí. On rovnou zase se mě zeptal, co si o tom myslím, tak jsem se mu podíval do očí a říkám, co by se ode mě chtěl slyšet. Bůh o tom říká, že je to hřích, co já s tím nadělám. A vzal to kladivo, ať se proti mě rozmáchnul a minul napravo. Pak se rozmáchl znovu a minul nalevo. Já nevím, jestli mě chtěl zabít, nebo jestli se fakt netrefoval, nebo jestli měl nějakou boží ochranu. A pak jsem ho dlouho neviděl. Dlouho.
A jednou jsem jel v tramvaji kolem Zahradníkovy, kolem polikliniky a tam vidím takovou postavičku, nějakou bouli na hlavě, evidentně nějaký nádor a měl úplně ohořelou kůži. Tak jsem za ním šel a říkám, Mirko, ahoj. A on říká, nepřibližuj se ke mně, nechci tě ani vidět. A prostě utíkal a couval úplně až na konec si tramvaj, až už neměl kam dojít, tak jsem tam přišel a on říkal, bojím se tě, jdi pryč. A říkal, co je? A on říkal, když jsem tenkrát přišel domů a chtěl jsem tě zabít tím kladivem, tak jsem si pak dělal nějaký čaj nebo co a ten usnul jsem a ten čaj uhasil, nebo nějak převrhl se vařič, nevím přesně, jak to bylo, a chytl koberec. A říkal, já nevím, jestli lhal nebo ne, tlumočím, co říká. Z toho kladiva, co jsem na tebe měl, nezbylo nic, to úplně schořelo a ten kov se rozstavil. Já jsem se popálil, mě musel být do nemocnice a bylo evidentně vidět, že má nějakou chorobu a od té doby se mi vyhýbal a utíkal přede mnou. Tak to bylo moje takové setkání, co může udělat islám s člověkem, který od něho utíká, snaží se přiblížit Bohu a byl tady evidentně nějaký blok. Zatímco křesťané chtěli pouze, aby se toho vzdal, a já jsem mu nabízel, dáme to spolu Bohu. Budeme se modlit, ať ti dá moc se od toho oprostit a to vždycky, jako když do něj vjede blesk. Já jsem věděl, že transvestita nebo homosexuál se těžko zbaví toho hříchu bez Boží pomoci. Ale on tu pomoc evidentně odmítal a nakonec, když napadl potom Boží dítě, tak se v jeho životě stalo něco, co věděl moc dobře, že neměl udělat. Jak to s ním dopadlo, nevím, ale chtěl jsem, než budu se snažit vyučovat něco, říct takový příběh, aby nás tak naladil trošku na věci, které budou trošinku asi sušší. Takže dnešní doba, dnešní Evropa má problém. Je to problém s islámem, všichni to víme, někdo o tom mluví, někdo se toho bojí. Vždycky ještě tak teď píšu takovou knihu Historie o letničním hnutí a tam jsem četl, kolik proroků říkalo, do Evropy přijde probuzení. Si říkám, zapomněli nám říct, že to bude probuzení islámu. Kdyby to napsali, tak jsme čekali něco jiného. Tak kdo ví, z jakého ducha to bylo? Zřejmě z Mohamedova. Tak, co se dnes vytýká i mezi levicovými kruhy, i mezi pravicovými, zvláště mezi levicovými islámu. A já jsem si uvědomil, že se mu vytýká něco, co by velmi dobře mohlo být vytýkáno třeba i křesťanům. Víte, když vemu nůž a vrazím ho někomu do břicha, tak jsme na tom oba stejně. On má nůž v břiše, i já mám nůž v břiše. To je teorie relativity. Ale přesto, na tom jsme rozdílně. Čo? Já mám svůj nůž v jeho břiše a on má můj nůž taky ve svém břiše. Zní to velice podobně. Jo? Oba máme nůž v břiše, ale přesto si myslím, že na tom nejsme stejně. Když někdo řekne, muslim má nůž v břiše a křesťan má nůž v břiše, tak jako se řekne, smiřte se a podejte si ruce a je to všechno OK, ale vidíme, že to není stejný. Slovně ano. A když jsem viděl takový dokument, který tohle o tom mluvil, tak jsem si všiml, že jsou tady tři oblasti, z níž jsem každou zase rozdělil do tří. Když se podíváte na náboženství, tak se jim vytýká, vaše náboženství je výlučné, vy tvrdíte, že jenom vy máte pravdu, že jenom Mohamed je prorok a nikdo jiný. A vy dokonce ve svých svatých knihách v Koránu máte něco, co vybízí k tomu šíření té víry a někdy i násilím. A dokonce věříte, že vaše náboženství je misijní a že ho můžete rozšířit po celém světě. No my taky máme výlučné náboženství a věříme, že jen Ježíš je Boží syn a že jen křesťan může vejít do nebe. Když se podíváte do Starého zákona, ne do Nového, tam máte taky explicitní pasáže, kde Pán Bůh vyzývá vybít nějaké město, třeba ostřím meče, vede ke kamenování hříšníků. I to je v Bibli. Misie, no teď jsme taky misijní náboženství, máme šířit víru. Co se jim vytýká z oblasti rodiny? Rodina je homogenní, muslimové si berou zase jenom muslimy, no křesťané si taky berou jenom křesťany. Muž je hlavou ženy, no, tak si někdo přečte Efeským 5. kapitolu. Sexuální zdrženlivost. Máte ji v Koránu, máte ji v Bibli. Společenské odmítání deviace různých tranto, LGBT hnutí, že to je podle Koránu ohavnost, ale podle Bible taky. Vytváření get.
No, když se páte do skutků apoštolských, měli všechno společné, to je to geto jak vyšité. A nerespektování zákonů. Křesťan, pokud je zákon, který vede proti Bohu, ho taky nerespektuje. Ale přesto je to něco úplně jiného. A já bych se trošku na ty rozdíly chtěl zaměřit. Náboženské, já to tady vytiskl, to budu dávat sem. Výlučnost vlastního náboženství. Když se podíváte na křesťanství, tak je napsáno, že jedinou cestou k Bohu. Já vím, že opakuju věci, které víte, ale přesto opakování je matka moudrosti. Jan 14:6, Ježíš mu odpověděl, já jsem ta cesta, pravda i život, nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Nikdo. Nikdo se nedostane k Bohu, než skrze Krista. Vidíme, že ten syn, skrze kterého jdeme k Bohu, je zároveň bohuroven. Je to sám Bůh. Je to Bůh v Otci a v Synu. 1. Janova, 2. kapitola, 22 až 23, říká, kdo je lhář, neli ten, kdo popírá, že Ježíš je Kristus? To je ten antikrist, který popírá Otce i Syna. Kdo popírá Syna, nemá ani Otce. Kdo vyznává Syna, má i Otce. Není možné se dostat k Hospodinu bez toho, abych akceptoval a přijal jeho Syna. Otec a já jsme jedno. A dokonce je tady jedno jediné výlučné jméno Božího Syna, je to i Boží atribut, Ježíš Jehošua, Bůh je spása. Kdy apoštol Petr říká ve Skutcích 4.12, v nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména, zjeveného lidem, jímž bychom mohli být spaseni. Dnes mnozí rozmělňují evangelium a tvrdí, že je možné dostat se k Bohu ještě nějak jinak, než skrze Krista. Dobrými skutky, já nevím, dobrými předsevzetími, já nevím, svědomím souladu s ničím. Ale v Bibli jsem nikdy nic takového nenašel. Pohané budou souzeni podle svědomí, ale budou jim souzeni, ne ospravedlněni. Oni jsou ospravedlňováni v tom, když něco dělají dobře a špatně. Ale bez Krista nebude spasen nikdo. To říká Bible. A přesto je to něco, co dnešní společnost vždycky nesnáší. Exkluzivismus, vyvyšování se. Ale pakliže jsem hříšník, hříchu zaprodán, pakliže nemám jakoukoliv možnost se sám zachránit, vytáhnout se z bažiny za vlasy, tak je tady Ježíš, který na rozdíl od těch ostatních dal svůj život. To neudělal žádný z proroků ani z těch náboženských představitelů. Dal svůj život, zaplatil za mě, dává mi to zdarma. A to je samozřejmě velký rozdíl. Násilí ve svatých knihách. S tím mají mnozí křesťané problém. Je potřeba si rozdělit starý zákon a nový zákon. Já tady přečtu jednu takovou pasáž, kterou by někdo mohl interpretovat, že vyzývá k násilí. Je to Deuteronomium, 13. kapitola, 7. až 12. verš. Kdyby tě tvůj bratr, syn tvé matky, nebo tvůj syn, nebo tvá dcera, nebo tvá vlastní žena, nebo tvůj nejmilejší přítel potají ponoukal. Syn, dcera, nejmilejší přítel. Pojďme sloužit jiným bohům, které jsi neznal ty ani tvoji otcové, některým z bohů těch národů, které jsou kolem vás, ať blízko tebe nebo daleko od tebe, od jednoho konce země až k druhému konci země, nepřivolíš mu a neuposlechneš ho, nebudeš ho litovat, ani s ním mít soucit, ani ho krýt. Musíš ho zabít. Nejprve se proti němu pozvihne tvoje ruka, aby ho usmrtila, potom ruce všeho lidu. Budeš ho kamenovat, dokud nezemře, protože tě usiloval odvést od Hospodina tvého Boha, který tě vyvedl z egyptské země z domu otroctví. Celý Izrael, ať o tom uslyší a ať se bojí, nikdy ať se mezi vámi nestane něco tak zlého. Co se vytýká muslimu? Že když někdo tam konvertuje k nějaké jiné víře, že je ukamenován. Nebo když dokonce by ten evangelizoval, ale nezlobte se, starý zákon říká to samé. Jestliže by někdo z rodiny, z nejbližší rodiny, vedl někoho k tomu, abyste následovali cizí bohy, tak podle zákona musel být zabit. Já se vrátím potom k novému zákonu. Ale jestliže skutečně jenom skrze Boha se dostanu do nebe,
jestliže v Hospodinu byla ta cesta, tak zavřít tuto cestu pro ostatní, aby mohli dojít do nebe, bylo skutečně nebezpečné a někdy máme v srdci takový pocit pozvihnout se vůči Bohu a říct mu, že je nespravedlivý, že to jsou prostě věci, které jsou prostě hrozné sáhnout na dítě. Nikdo, pokud ale vím, v celé Bibli jsem neviděl, že by někdo toto využil. Ani David, když jeho děti dělali hrozné věci, na ně nesáhl. Pokud vím, nikdy tento verš nebyl naplněn a přesto tam mnohokrát je. A je Bůh zlý, nespravedlivý? No není. On chce člověka zachránit. A vidíme, že národy, které vznikaly z incestu, Moabci, Amonovci a všechno, že tam potom se dělaly tak hrozné věci, kde se děti obětovaly cizím bohům, kde se ženy mučily, kde došlo k tak strašným věcem, které byly jen díky tomu, že se tento příkaz nevykonával. Já jsem nedávno viděl v Hyde Parku Civilizace, když jsme byli s Marvanovýma na dovolené, tak tam mluvili o tom, jestli bomby v Hirošimě a v Nagasaki, jestli to bylo něco hrozného. Shodli se na tom, že ano, ale všichni tam, ať to byli atomoví fyzici, sociologové, říkali jednu věc. Kdyby to nebylo, zahynulo by ještě mnohem a mnohem víc nevinných lidí. Když se podíváte do Bible, kde Bůh se rozhodl soudit Sodomu a Gomoru, tak tam bylo vidět, že kdyby byl 10 spravedlivých, by Pán Bůh to neudělal kvůli tomu. A pak tam byl Lot jediný spravedlivý, takový polospravedlivý, takový zesvědčilý křesťan, by se řekl dneska. A přes toho Pán Bůh skrze anděli vyvedl i s jeho rodinou. Ta rodina nebyla moc božná, vidíme, co udělali potom Lotovi dcery. Ale Bůh nemiluje smrt hříšníka. Udělal všechno proto, aby toho hříšníka zachránil. A přesto toto je kapitola, která je uzavřena. A když Bůh obětoval svého syna, a když uzavřel s ním novou smlouvu, tak tento verš, prosím vás, neplatí. Tento verš platí jinak. Jan 18:36 se říká, Ježíš řekl, moje království není z tohoto světa. Kdyby mé království bylo z tohoto světa, moji služebníci by bojovali, abych nebyl vydán Židům. Mé království však není odtud. Izrael byla teokracie. To bylo království, kde se uplatňovaly náboženské principy. Od doby ukřižování a vyvýšení Pána Ježíše Krista Boží království není z tohoto světa. Vím, že mnozí evangelisté a nonkonformisté, někdo všechno, by chtěli ustavit Boží království na zemi. Chtěli by znovu vrátit takovouhle teokracii, chtěli by potom mít takové zákony, že by se potom postihovala nevěra v Boha. No nejde. Je dobré, když každá vláda přijme určité zákony, když tam jsou lidé, kteří věří, ale doba teokracie byla překonána duchovním Božím královstvím. A my samozřejmě máme vykonávat kázeň mezi sebou i na dětech, které toto dělají. Ale ne tím, že zvedneme ruku ke kameni, ale ten člověk musí vědět, nepatříš do Božího lidu, nepatříš mezi nás, ale máš možnost pokání, Pán Ježíš za tebe zemřel. Takže nebuďme někdy naivní a neříkejme, že Bible neobsahuje určité věci, které vyčítáme jiným, ale ukazujme, že za ně byl ukřižován Pán Ježíš Kristus a že v Novém zákoně, kterým jsme vázáni, nic takového není. Není. Pokud by to někdo dělal, tak by byl vyloučen z církve. Zkuste si představit, že by tady někdo zabil svoji ženu nebo své dítě, protože já nevím, se večer nemodl, nebo protože konvertovala k hinduismu třeba. Že jo? Samozřejmě je potřeba tomu člověku ukázat, vyčlenil jsi se z Božího lidu. Ale ne, že vemu kámen, nebo sáhnu, nebo násilí. Určitě ne. Takže toto by bylo vyčítáno i křesťanům neprávem, protože nový zákon nic takového, prosím vás, neobsahuje. Teď se dostáváme k té druhé oblasti, a to je náboženství. Dneska taková humanistická idea, každý si věř, čemu chceš a nikoho nepřesvědčuj. Každému nech jeho přesvědčení. Ať je v Indii hinduismus, ať je na Srí Lance buddhismus, ať je v Severní Americe protestantství, ať je v Itálii katolicismus a hlavně, ať si každý věří, čemu chce a nezasahujme mu do toho.
Trávil jsem v Indii mnoho dní. V počátku to působilo na mě hrozný odpor, když jdete getem, kde je to jak odpadky, kde prostě se mísí mrtví zvířata s živými lidmi. Je to něco strašného. Kdybych vám doporučil projet se Bombají, tak je to něco hrozného. Pak tam jsou i nádherné čtvrti. A mám svědectví jedné své kolegyně, jejíž manžel se rozhodl zachránit malé dítě. Skočil pro něho do vody a přinesl ho rodičům. A rodiče se zhrozili. Co jsi to udělal? To dítě mělo zemřít, aby mělo v příštím životě lepší karmu. A jim zatrnulo. Křesťanství učí pomoc bližnímu. V této věci člověk, který trpí, tak si potřebuje odtrpět své karmické hříchy a když mu pomůžete, tak ho vlastně schodíte níž. Takže samozřejmě, že tito lidé, kteří jsou milovaní Bohem a kteří potřebují slyšet evangelium, byl bych pokrytec, kdybych to u nich respektoval, ale vytáhnu snad mačetu. Pán Ježíš se jim dal svému lidu a zemřel. Když jednota bratrská dělala misii v zemích, kde bylo otroctví, tak věděli, že ti otroci je nikdy nebudou poslouchat, pokud budou jim mluvit jako svobodní. A tak se ti to misionáři nechali napsat do otroctví, v kterém zemřeli, jen proto, aby těm otrokům mohli říkat evangelium. Pán Ježíš taky vyprázdnil sebe, aby se stal jedním z nás. Billy Graham jednou říkali to, jako kdybyste viděli mraveniště a začali na ně volat mravenci, hrozí vám násilí. A Bůh se stal mravencem, aby mohl jim mluvit, k ním mluvit jejich jazykem. Takže ta misie je úplně jiná, než to, že vemu mačetu, nebo než někde někoho zmlátím, nebo prostě udělám nějaký masakr, nebo se někde opácha. I muslim se umí sebeobětovat, že? Ale je to úplně jiná sebeoběť než křesťan. Křesťan se dává do rukou těm, kdo ho nenávidí, aby je získal, ale ne tím, že chce zabít ještě co nejvíc lidí kolem sebe, aby se dostal někam do nebe, kde ho budou oblažovat nějaké nebeské pany. Ale když se řekne misie, tak když dva dělají to též, není to vždy stejné. Ta misie má nějakou etiku a mluví o ním Římanům 12. kapitola 18. až 21. verš. Je-li možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji. Nechtějte sami odplácet milovaní, ale nechte místo pro Boží soud, neboť je psáno, mně patří msta, já odplatím, pravý Pán. Ale také, jestliže má tvůj nepřítel hlad, nasyť ho, a má-li žízeň, dej mu pít, tím ho zahambíš a přivedeš k lítosti. Nedej se přemoci zlem, ale přemáhej zlo dobrem. Křesťanská misie je dělat dobře nepřátelům, nasytit ty, kteří nás nenávidí, ale mají hlad. Je to úplně z jiného ducha. Takže není určitě špatné být misionářem celému světu, ale záleží, v jakém duchu to dělám. Pak tady máme rodina. Homogenní rodina. Viděl jsem film německé televize, kde se ptali muslimů. Vzali byste si nemuslima? Řekli, no nevzali. A teď se tam ti levičáci rozhořčovali, jak je to hrozné. Ale proč je to hrozné? Co pak já si nemůžu vzít toho, koho chci? Nebo mi nějaká vláda musí nařídit, že multietnicky si musím vzít někoho, kdo má jinou kulturu, jinou barvu pleti? Já proti tomu vůbec nic nemám. Vůbec ne, pokud dva lidé se mají rádi, a ať se vezmou. Je jedno, jestli je to černoch, běloch, číňan a tak dále, ale nesmí mi nikdo nařizovat, kdo to být může a kdo nemůže. To přece je nesmyslné. Všichni lidé pochází z jednoho Boha. To znamená, když Číňan, Černoch, Aziat, kdokoliv mají spolu děti, tak je mohou mít, protože je Bůh stvořil. A bylo by naprosto nesmyslné říkat jako rasisté, že to nejde. Ale bylo by nesmyslné říkat, tak to musí být. Přece si mohu vybrat, koho já chci a nemůže mi to nějaká vláda nebo někdo rozmlouvat nebo nařizovat. Ale přesto Boží zákon říká jednu věc, je to Korinským 7:39. Žena je vázána zákonem, pokud žije muž. Jestliže muž umře, je svobodná, může se vdát za koho chce, ale jen v Kristu. Nedovedu si představit spojenectví, jakoby, když člověk věří a nevěří, mají úplně jiné priority, jak budou vychovávat děti. Bible říká, jaké je společenství věřícího a s nevěřícím, jaké chrámu Božího s modlami, světlo s tmou, Beliála s Kristem.
Takže, ale zase pokud to člověk udělá, tak ho přece neukamenuju. Ten člověk se potrestal na celý život. To znamená, že ten člověk musí prožít lásku, odpuštění, musí prožít soucit. Ale homogenní rodina je něco, co prostě jakoby ukazuje samozřejmě Bible taky. A jedno, jestli ten druhý pochází z Asie, ze Sri Lanky, z Barmy, nebo má jakoukoliv barvu pleti, pokud je v Kristu, to v pořádku. A pokud je ještě jiného pohlaví samozřejmě. Pak se vytýká, že se děti vychovávají k víře, že z muslimů jsou vychovávání muslimové. No, je to k víře, kterou já nezdílím. Nicméně Bible taky ukazuje, že máme své děti vést k víře. Titovi 1.6 se říká o starších, mají to být lidé bezúhoní, jen jednou ženatí, mají mít věřící děti, kterým se nedá nic vytknout, nevázanost a neposlušnost. Ano, je to tak a zase, když mají dva nůž v břiše, nemusí na tom být stejně. Záleží, čemu člověk věří a ne jenom, že věří, není špatný. Záleží, čemu člověk věří. Potom je tady další věc a to je, muž je hlavou ženy. No, vůči tomu je dneska jakoby tolik různých genderových studií, které to popírají. Jednou jsme mluvili se Zorou, ona říkala, že v těch skandinávských zemích už se neříká tatínek a maminka, ale rodič jedna a rodič dva. A dítě si to musí zvolit. Jsem dokonce viděl takový vtip v jednom časopise, kdy tatínek říká svýmu dítěti, neříkej mi tatínku, nebo nás zavřou. Ve skandinávských zemích jakoby děti už patřili státu. Vedete dítě k víře a oni vám ho seberou. No, to je samozřejmě zvrácenost. Jaká je podstata toho, že muž je hlavou ženy? Efeským 5, 21 až 24 říká, v podanosti Kristu se podřizujte jedni druhým. Ženy svým mužům jako pánu, protože muž je hlavou ženy, jako Kristus je hlavou církve, těla, které spasil. Ale jako církev je podřízena Kristu, tak ženy mají být ve všem podřízeny svým mužům. To je Bible. Je to nějaký šovinismus. Ale jaká je etika? Když čteme dál, tak se tady ukazuje, co to pro toho muže znamená. Muži, milujte své ženy, jako si Kristus zamiloval církev a sám se za ní obětoval, aby ji posvětil a očistil křtem vody a slovem. Tak si on sám připravil církev slavnou, bez poskvrny vrásky a čehokoliv podobného, aby byla svatá bezúhoná. Proto i muži mají milovat své ženy jako své vlastní tělo. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Nikdo přece nemá v nenávisti své tělo, ale živí je a stará se o ně. Tak i Kristus pečuje o církev. Teď jsme údy jeho těla. Jak se Kristus postavil k církvi? Mil svým učedníkům nohy. Stal se nižší než otrok. Snášel je. Obětoval se za ně. Neustále jim odpouštěl. Je napsáno, že žena je slabší. Jsou výjimky potvrzující pravidlo, kdy to jsem třeba já. Jo? Ale nemůžu podle výjimky rušit pravidlo. To znamená, že ten muž má být ochoten za tu ženu položit život. Má mít slabost pro její citové výkyvy. Má jiné hormony a má jejich stálou hladinu. Žena ne. Muž proto má mít pochopení. A v jednom náboženství, v tom prvním, jsem četl, že muž klidně může svoji ženu být. Četl jsem svědectví, že se ženy dostaly až někde do nemocnice kvůli tomu. No pokud by muž stáhl ruku na ženu, tak jim budu pohrdat. To není hodno muže tohleto. Takže být hlavou znamená chránit. Moje hlava vede k tomu, aby údy se o sebe staraly. A co je nejpodstatnější, je napsáno v Genesis, že žena je muže rovna. Rovna. Není podřízený tvor ve své podstatě a není někdo, kdo je nižší. Je to jiná úloha. Pokud mám být hlavou, musím mít i odpovědnost. Každý z nás to máme nějaké pokřivení. Určitě je tady duch spoury, který ženu staví, aby vládla, a muž, který to nechává na ní. Muž je drsný, žena nervózní. K tomu máme sklony, žijeme v těle, žijeme ve světě, který leží ve zlém. Ale je potřeba podívat se, jak to vidí Bible. Další z těch věcí, která se vytýká, je zdrženlivost.
Víte ty věci, které se teď staly v Německu, jak tam došlo k těm různým znásilním a podobně? Četl jsem dokonce, že ti imigranti toužili po multikulturním zblížení a ty německé xenofobky to odmítly. Takže i takhle se to dá vykládat. Takže pozor. A říká se, podívejte se, oni před manželství musí žít v sexuální čistotě a pak to vede k tomu, že znásilňují. No, žiju v církvi dost dlouho, viděl jsem spoustu mladých mužů, kteří měli problém tomu dostat, ale nikdy jsem neviděl, že by nějaký křesťan znásilnil nějakou křesťanku, aby se zbavil sexuální frustrace. Určitě ne. Ale přesto Bible zakazuje předmanželský sex. Dokonce tak, že to vylučuje člověka z božího lidu. Deuteronomium 22. kapitola 20 až 21 se říká, jestliž je však byla ta řeč pravdivá a u té dívky nebylo shledáno, že pana, tedy vyvedou dívku ke vchodu do domu jejího otce, mužové jejího města ji ukamenují a zemře, nebo tím, že smilnila v době svého otce, dopustila se v Izraeli hanebnosti, tak odstraníš zlo ze svého středu. Smilstvo, předmanželský sex, když ta žena, která tvrdila, že je pana, že nepoznala muže, se chtěla vdát a zjistilo se, že měla předtím styk, tak byla ukamenována. Je to hřích, který je hrozný. Je napsáno, budete soudit anděly a tak dále, ale smilníky a cizoložníky bude soudit Bůh. Je hrozné upadnout do rukou živého Boha. A nový zákon jde ještě dál a ukazuje Matouš 5.28. Já však vám pravím, že každý, kdo hledí na ženu chtivě, již s ní cizoložil ve svém srdci. Job, který byl nejspravedlivější na světě, je napsáno, uzavřel jsem smlouvu se svýma očima, což se můžu ohlédnout za panou. Jenom ohlédnout se. A tenkrát ženy nechodili jako dneska. Ale zase, starý zákon dnes není kamenování. Pokud člověk takovouto věc dělá a není ochoten pokání, tak zase je potřeba toho člověka vykázat ze společenství božího lidu a je napsáno to slovo řecké pro smilstvo, je řecky pornea, znamená to obecně nečistotu a je napsáno, že vně božího města v pekle budou modláři, smilníci, nečistí, homosexuálové. Máte ve Zjevení, myslím, 22. kapitola, myslím, když se popisuje. Takže ten člověk už se potrestal sám. Nemusím ho kamenovat. Sám na sobě má znamení a je dokonce napsáno, že blázen, který si cizoloží s ženou, bude, jeho hřích nebude nikdy zapomenut. Jsou lidé, kteří spáchali hrozné věci, ale Bůh to smazal. Toto smaže taky skrze krev Pána Ježíše. Ale je pouze jedna věc, která člověka diskriminuje, diskvalifikuje třeba od staršovství a to je, když to není jedné ženy muž a dá se to vyložit i tím, že prostě jako křesťan poznal více žen. Smilnil, cizoložil a vlastně je diskvalifikován. Takže to není žádná legrace, ale zase pokud člověk se rozhodne žít pro Boha třeba v celibátu nebo pokud je svobodný, tak samozřejmě ho to neospravedlňuje k tomu, aby šel a lovil ženy v ulicích. To rozhodně ne. Ale pokud se to vytýká islámu, no tak křesťanství toto, zrovna toto má stejné. I když chování by mělo být odlišné projevy. Tak zde máme společenské projevy. Odmítání deviace je myšleno většinou sexuální deviace. Co říká starý zákon? Levitikus 20.13. Kdyby muž spal s mužem jako s ženou, oba se dopustili ohavnosti, musí zemřít, jejich krev padni na ně. Zase má to starý zákon a bylo vidět, že když se šířily tyto věci, že se to vždycky šířilo s něčím, co bylo hrozné. Já jsem nedávno si našel na internetu jednu knihu, o které jsem slyšel. Já si teď nespomenu, kdo byl ten autor. Byl to nějaký britský liberál, byl to doktor, sociolog, teď se nespoň na to jméno. A on dělal, už jsem o tom možná mluvil, průzkumy antických a dávných i současných civilizací, kdy tyto civilizace skončily, kdy padly. Měl tam Babylon, Sýrii a měl tam různé i kmeny. A zjistil jednu věc, že ta společnost, která je na svém vrcholu předtím, než skončí, a většinou skončila tím, že tam prostě přijeli nějaký barbaři a prostě splundrovali, osídlili, vysídlili je, tak zjistil, že byla jedna jediná společná věc,
která byla nevratná, která, když se stala, tak už ten národ neměl šanci a byl zlikvidován. Předmanželský sex. Pokud se rozšířila, byl institucionalizován jako něco normálního, tak ta společnost skončila. Je to tak hrozný hřích před Bohem, bez legrace, že pán mu řekne a dost. Kýček si koleduje, ale já nebudu kamenovat. Pokud je tam ještě další deviace, jako homosexualita, transsexualita, všechno možné, tak to tam bylo taky a to už je vlastně známka rozkladu. Co říká nový zákon? 1. Korinským 5, 12 až 13. Proč bych měl soudit ty, kdo jsou mimo nás? Nemáme soudit ty, kdo jsou z nás. Kdo jsou mimo nás, ty bude soudit Bůh. Odstraňte toho zlého ze svého středu. Člověk, který toto dělá, má být odstraněn a bude ho soudit Bůh. A samozřejmě bylo nesmyslné, aby začali křesťané dělat hon na transvestity, na homosexuály. Ty jsou vně. Oni potřebují poznat Krista. Já samozřejmě nebudu zvedat zákon, aby byly nějaké adopce dětí těmito lidmi. Je to něco, co se Bohu nelíbí, co Bible odsuzuje, ale samozřejmě nebudu je soudit, nebudu je pronásledovat. Jsou to lidé hodně lásky, jsou to lidé hodně modliteb, kteří potřebují poznat Krista. Máme tyto věci soudit mezi sebou. Odstraňte toho zlého ze svého středu. Pak tady máme vytváření geta. Já jsem často slyšel takové horlivé články, aby křesťané nevytvářeli geta. Já si říkám, kéž by je vytvářeli. Ale zase geto, co je to geto? Geto je prostě, kde jsou lidé, jak by to bylo bráno. Jsou lidé spolu, mají společné zájmy, podporují se, modlí se. A pořád se říkalo, že máme vyjít a máme být skoro jako svět a dneska nevidíte rozdíl mezi církví a světem. Skoro ti lidé žijí stejně, žijí jako pohané. Někdy, když se podíváte na nějaké stránky nějaké křesťanské organizace, tak máte skoro pocit, že je to nějaký biznis, nějaký podnik, jo? Je tam market speech a já nevím, všechny tyhle ty hlouposti. Ale církev je jiná, svatá, posvěcená, odlišná od tohoto světa. Všichni, kteří uvěřili, byli pospolu a měli všechno společné. Prodávali svůj majetek a rozdělovali všem podle toho, jak kdo potřeboval. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se o jídlo s radostí a s upřímným srdcem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolal ke spáse. Toto nepovažují za model do každé společnosti a do každé doby. To byl model pro následování. A myslím si, když se po křesťanech půjde, tak ti křesťané se zase seběhnou do jednoho stáda. Budou se podporovat. Člověk si řekne, no jo, ale co když tam přijde někdo, kdo by žil na jejich úkor? Tak to pán Bůh vyřešil velice snadno. Vzpomeňte na Ananiáše a Zafiru, který taky říkali, že dali všechno a chtěli vyžít z toho společného. Ale pokud by se tam dostali příživníci, tak by to dopadlo špatně. Ananiáš a Zafira byli jedni z nich, skončili. A pán Bůh tam, kde se lidé mají upřímně k Bohu, tam oni to společenství chrání. Slyšel jsem kdysi takové jedno přirovnání od člověka, který pásl ovce. A on říkal, že někdy se stane, že prostě ty ovce, když nemají zrovna pastýře a nejsou tam ti hlídací psi a vběhne vlk, tak ty ovce se smačknou do jednoho stáda, dají hlavu dovnitř a navrch dají pouze hřbet, kde mají silnou kůži a vlnu. A přišel vlk a pobíhal vstekle po těch ovcích a neměl kam se zakousnout. Takže obrana ovcí je, že se skutečně samknou, dalo by se říct, do geta v určitých chvílích. Například ve věznicích se křesťani shromažují, podporují a tam, kde se jde po křesťanech, tak tam najednou mají ti křesťané k sobě blízko. Já si často říkám, teď já církev ani nepotřebuju skoro. Ale jakmile mi je blbě, tak zjistím, že ne. A jakmile nám začne být blbě, tak najednou zjistíme, že potřebujeme ty druhé, potřebujeme slyšet slovo pozbuzení, potřebujeme modlitbu, někdy i finanční pomoc. Jo. Takže vytvářet geta ještě není špatné. Já jsem byl v New Yorku a tam jsem šel, tam byla čínská čtvrť, pak tam byla mexická čtvrť, když člověk jde jako z Manhattanu na někam na sever nebo na jih, kam to bude, nevím, tak tam byly různé ulice, ale všichni byli Američani, všichni dodržovali právo. Takže to vytvořit někde geto ještě samo o sobě není špatné, když se lidé berou v rámci toho geta, ale tady je napsáno, byli všemu lidu milí. Není tam napsáno, v ostatní se báli projít tím getem a není tam ani napsáno, a všichni se jich báli. Byli všemu lidu milí. Rozdávali se.
Jaká je k tomu etika? 1. Petru 2.11.12 říká: milovaní, v tomto světě jste cizinci bez domovského práva. Prosím vás proto, zdržujte se sobeckých vášní, které vedou boj proti duši, a žijte vzorně mezi pohany, tak aby ti, kdo vás osočují jako zločince, prohlédli a za vaše dobré činy vzdávali chválu Bohu v den navštívení. Jan Amos Komenský napsal: není radno býti křesťana, za chvíli vás bude bolet ruka. To znamená, že přemáháme to zlo dobrem. Když po nás někdo vyjde, oplatíme mu, chce-li někdo košili, dáme mu i kabát. Nesoudíme se o miliardy u soudu. To církev dneska bohužel zapomněla na to a pak to i podle toho vypadá. A teď máme to poslední rodinné. Pardon, já jsem to tady špatně označil. Pořád jsme ještě u té společnosti. Nerespektování zákonu. No, stane se, že křesťan pro svědomí odpovědné Bohu nerespektuje zákon. Ale je tady rozdíl, dvě slova, podanost a neposlušnost. Já můžu být neposlušný i tomu, komu jsem podán. Jestliže učitel po dítěti chce ve škole něco, co se proti jeho víře, to dítě zůstane pokorné, nebo je vůči svému šéfovi člověk pokorný, respektuje, ale odmítne v této věci poslušnost. 1. Petrova 2.13 a 19 říká, jaký mají mít křesťané postoj k vládě. Podřiďte se kvůli pánu každému lidskému zřízení, ať už králi jako svrchovanému vládci, ať místodržícím jako těm, které on posílá trestat zločince a odměňovat ty, kteří jednají dobře. Taková je přece Boží vůle, abyste dobrým jednáním umlčovali nevědomost nerozumných lidí. Jste svobodní, ale ne jako ti, jimž svoboda slouží za plášť nepravosti, nýbrž jako služebníci Boží. Ke všem lidem mějte úctu, bratrstvo milujte, Boha se bojte, krále ctěte. Služebníci, podřizujte se se vší bázní pánům, nejen dobrým a mírným, nýbrž i tvrdým. V tom je totiž milost, když někdo pro svědomí odpovědné Bohu snáší bolest a trpí nevinně. To, kde se vzepřu, mě něco stojí. Já neobětuji druhého, ale obětuji sebe. Socialisté třeba chápou soudržnost tím, že řeknou: vemte peníze z kapes druhým a dejte je chudým. Ježíš říká: vemte peníze ze svých kapes a dejte je chudým. Jo? To není věc státu, to je věc mě, že mám dát chudým. Ne, že to bude za mě dělat stát. To není jeho hlavní úloha. A to znamená, že křesťan má mít ve svém srdci podajnost o poslušnost i vládám někdy nespravedlivým, zlým. Někteří křesťané nebo pastoři, takoví ti dominátoři, toto říkají: podívejte se, já jsem pastor, já jsem tvrdý, já jsem zlý, já prostě mám vizi, a budeš mě poslouchat, to napsáno v Bibli. Ne. To mluví o světských vládách. No nemluví o tom, že v církvi máme mít tvrdé pány. Ne, pastýř vydává srdce za své ovce. Pastýř je ten, kdo vede svým příkladem, kdo by se rozdal. Vždycky to každý si z toho z ty Bible vybere, co se mu líbí. Toto má být postoj k nás k vládě. A jak vypadá ten odpor? Když vláda v Izraeli, nějaká farizeové, chtěli po apoštolech, aby přestali kázat evangelium, tak Petr a apoštolové odpověděli: Boha je třeba poslouchat, ne lidi. Nehodili jim tam bombu, nevypálili tam tu veleradu, ale odešli a měli rozsekaný záda od bičů, protože obětovali sebe, ne druhé. Takže nerespektování zákonů, ano, výjimečně, ale respektuju vlády, respektuju zákonodárce a když má dojít ke konfliktu, tak já jsem ten, kdo to bere na sebe a kdo je poškozen, proto, abych udržel čisté svědomí vůči Bohu. Takže to ještě krátce, tady mám přehled, zopakuji. Co vypadá společné islámo křesťanství, náboženství, výlučnost, násilí ve svatých knihách a misie? Vysvětlili jsme si, že ale je to něco úplně jiného. Rodinné, že křesťané se berou z křesťany, muž je hlavou ženy a je zdrženlivý, vede to k něčemu úplně jinému a zase je to, ty projevy a etika je opačná. A společnost, odmítání různých deviací, o kterých Bible říká, že jsou deviace, protože dobré je to, co říká Bůh, a špatné je to, co Bůh říká, že je špatné. Není dobré to, co já si myslím, že je dobré, ale dobré je to, o čem Bůh řekl, že je dobré. Já nejsem jako Adam v ráji, abych řekl, já znám dobré a zlé. To ví Bůh. Vytváření get nemusí být vždycky špatné.
vytvořit ghetto. Ale záleží, jak se projevuje to ghetto. Bojím se tam tudy projít? Mám strach? A nebo je to ghetto, který se podporuje, který je vůči ostatním vstřícné, který je stabilitou společnosti? Nerespektování zákonů, ano, pokud ty zákony jsou zlé a špatné, musím se vzepřít, ale důsledky nesu já a ne druzí. Takže to je všechno z mého dnešního výkladu podobenství islámu a křesťanství. Myslím si, že to jsou věci, které jsou nám známé, že jsem neřekl nic nového, ale jen jsem si tak dal do souvislosti pár věcí, které vidím v médiích a říkal jsem si, že o tom napíšu článek a pak jsem si říkal, že to můžu dát do nějakého kázání, tak snad vám to bylo k užitku. Amen.